Počkej, ne? Co jsem udělal? Já jsem se přihlásil do toho závodu. To je sráč. Tak co je, balci, pojďme, vole. Dejme like a hned startu, vole. Tady se podstřílí už jako poslední, musím dát, vole. No, tady zabrzdil piča. Křídlo hajzli, vole. To dobrá mila. Doufám, že ne, vole. No, dobrý crash. Já se připojím z toho watch a řeknu ti, jestli máš křídlo. Když No, to rychle, že mám si piče poznáš. křídlo, takže vole. To bude nic moc, vole, závod. Darec. Další minus, vole. Další. Ty piče to nedrží, vole, bez toho křídla. Ten za mnou mě se prostě nepředejde za chvilku, vole, protože to nejde bez toho křídla ani hovno. Pan ve hře. Jako já jsem jim mega držel na prstách vždycky. To prostě, já jsem to vydržel, vole. Kam jdeš, vole? No, nejsi si tak jistý, vole, já nemám křídlo, vole, kámo, to jedu líp, vole. Ono si není damage jako sdílený, protože u toho vidím křídlo. Jo? Ono křídlo tam je, ale bude podle mě jakože při ohle na jedné straně, není? Nevím, kam to vzal. Tam jsem dal vysalamat. To nějak jako s tím pohledem hejbat. Teď jsem se nedal, vole. No pěkně. Jo, to je dobrý takhle se na to koukat, to je. Kokot, vole, dobře mě vytlačil, vole. A ty dostaneš ty... Cože? Ty chyběné body. Ale já jsem nedostal zatím, Jo, takže dobrý, jo. vole. Máš to křídlo ohnutý. Mám, že? Jo. Na pravé straně deformovaný. No to jde poznat. Pravo. Točivý zatáčka. Já jsem to viděl z takového blbýho pohledu předtím, tak jsem to dokázal. Ale na to jedu pořád dobře, vole, na to, že nemám křídlo, vole. Tak já jdu prohlídnout toho před tebou. Jeden vám to odpojil. Pojď, Jo, vole. ten před tebou ale taky nemá křídlo. Jo? Má ho taky poškozený. Víc než ty ho má poškozený. Jo, vidím, ten je úplně dobitej, vole. On ti to tam pošle. Vole. Nikam nepojedeš, vole. To bude dobré souboje, no. Když se na to dívám zpětně, vole. Další minus.
To je souboj jak zmrt, vole. Tady s tím borcem. Kolikátej jsem vůbec? 12. vole. Tam byla dobrá mela, vole, na tom pičoté první zatáčce. Nějaký vejkám napsal do soukromého, vedří palce. Ani píču, vole, na vnějším nepůjdeš, vole. Tady to zdal dobře, líp našel. Cože? Bude mít trošku lepší exit, ale drop. No, že jsi to vzal dobře tady to. Jo, jo. On já to moc znám z těch v 1 2025, vole, tam dostával jsem strašnou bídu od těch zmrdů od nás, vole. Že jako držím se celkem na to, vole, víš, že mám hajzl křídlo, vole. Já se úplně nervy na to koukat takhle, to jo. Jako spectator. To věřím, vole. Já vždycky vidím, jak na tebe úplně nalítnou na brzdách prostě. Aha. A zelenej to hodně pušuje. Tak to je pičus, vole. White. Tak neboj, Posral, no. no. On se lek toho zelenýho, když ho předjížděl. Haha, srdce si puzrantí, vole. On se ho prostě lek a poslal to do tebe. Vůbec, vole, borci, já to tady znám líp, vole. Kdybych měl křídlo, vole, tak jsem dávno vepředu, vepředu, vole. Ty vole, viděl jsi to? No, viděl jsem, jak prolítl, vole, zprava, vole. To bylo hodně těsný. Ty král. Ty stopy mám mega najezděný, vole, na tom. To je 25, vole. Předívej se, jak jich dojíždím vždycky, vole. Máš na té rovinky hrozně dobrý výjezdy. Teď on to úplně posral, Teď si ho dáš. A teď ten jel předtím hrozně agresivně, to tě to tam pošle na brzdách určitě. Jasný. No, ty vole. Já tam posílám furt. No. Na tu první pozice. Pěkně. Defenzivně. Já jsem ho vyblokoval, víš? On Jo, neměl podle mě jo, možnost, super. kdybych ho stál levo, tak jsem prdeli. To by ti to tam poslal on. Já se rozumím. Tak tu zatáčku on jezdí dobře, pak Jo. tam předtím předjel toho žlutýho, to bylo. Ale dáme ještě jeden závod asi. 2 možná. Se soustředil na trhání, vole, a Do hry vstupuje fialový. jako to křídlo mám úplně v prdeli, no tady už to cítím, vole. Hodně papiči. Teď je tam zase málem napálil. Zase máš dobrý exit, extrémně. Žlutej to ne. Ty vole, ten ho tam skoro zavřel.
bude zajímavý fight teď. Oba dva tam. Ty se tam srazej za chvíli. Jako ty F4 mě mega baví, jako jednou bych si to chtěl zajet v reálu. Co no. Já nevím proč. Pokud někdy půjdeš na ty F4, si to zajet, tak mi vem sebou. Aspoň natočím, víš co? Tak to jsem dojebal. Ty pičo. To jsem myslel, že dám ještě, vole. Nedá se nic dělat, vole. Moc jsem přecenil se moje rozbitý křídlo, vole. Ty vole, to už háže jak svině, vole. Kolik kol ještě, Takže vole. máš poškozený ještě víc. Jo, podle mě úplně, vole, to cítím, vole. Teď ho máš i na druhé straně, teď jsi poškozený. Předtím jsi ho měl napravo třeba trošku a teď ho máš i vlevo a jednou tolik než napravo. Ale dívej, dojíždím je, ne? Nedojíždím. Ono to křídlo je jakoby víc ve vzduchu, tak bude dělat menší downforce. To je pravda. Takže na rovinkách výhoda. Dívej se, já ještě dojedu, vole, možná. Tady je kamarád. Už jsem stáhl 0,1, vole. No oni tam budou zase bojovat, takže hodně ztratí čas. Ten probrzdil, dívej se. Monza je dobrá, Monza mě baví, vole. Škoda, že ho vyřadili z toho, vole. Z F1 myslím ho vyřadili, anebo Imolu, Monzu ne? Kurva, já teď nevím kterou, vole. Jednou z toho. To nevím. Já moc formule nesleduju. Víš, vyřadili Imolu, Monza tam ještě... To dali místo toho. Oni dali, co tam dali? To tady tuším. Vyřadili i Holandsko a Portugalsko myslím přibylo a ještě něco musel přibít tím pádem. Ten bude z nás už nedojede, ten co za mná má, vole. Zapomněl, co bude. Kalendar. Ale se divím, že se nemusel do boxu, protože kolikrát narazí, že oni ti pošlou hned do boxu, vole. A pak už je to úplně v prdeli ten závod, vole. Je tam to... Netherlands, to... Počkej, mám správný kalendar. 2026 Netherlands tam je. Ale to je ta Monza, to tam je. Poslední kolo. Ty vole, mě bolej dneska už. To se schválně podívám pak na ten stream ještě na ten závod, vole. To bude šílenost, vole. Se tím, že se ještě nerozmrdali borci, vepředu. Jako kdyby to tady tak nepřeskákal, vole, tak bych možná vydržel s ním a bojovat, jo. No to byla zásadní chyba. Jako mě to nedrží, vole, ani hovno, vole. Tady na té čtverce, vole, když se zatáče, vole, tak to jde poznat úplně mega.
No tak teď už asi tady nic nevybojuješ. Ne, teď si to dojedu, Jenom teď už si to dojedu jenom v tom místě. Verifikace se byl 19, takže se jako toupil. Ukázal jsem jim moji bojovnost, vole. Píče. Tak jo, dobré 14. místo, vole. Okay, we'll get them next time.